Staré z lidi, Gear Vlog s Mikem a dneska se podíváme na další díl pokračování reviewčka o androidovým e-ink tabletu společnost Onyx, výrobek Books Max Lumi. Fajn, já jsem si tohle zařízení oblíbil z několika důvodů oproti Remarkablu. Má podsvícení, má možnost dalších aplikací. Má poměrně větší paměť, což je prostě paráda. A jako e-inkoustový zařízení mi vydrží hodně dlouho nabitý. To znamená, na jedno použití s ním vydržím v pohodě 14 dní, což je prostě pecka oproti iPadu, který musím dobíjet, dejme tomu jednou za 3 dny. Fajn. Dneska hodíme oko na poznámky. Tuštička v launcheru, tuštička a vidím soupis svých poznámek. Vidím, že mám jednu stránku, vidím, že mám možnost obnovit, vidím, že mám synchronizované poznámky. Některé nemají kliknutou synchronizaci. Je to buď to proto, že jsou tam příliš komplikované poznámky, je jich tam příliš mnoho vrstvách, což znamená v tomhletom případě třeba překreslování obrázku Sokrates, nebo překresluji Da Vinciho dílo. Nebo jsem kreslil kávový zrna a to je přesně ten důvod, proč nemáme synchronizované poznámky. Je tady dokonce trojúhelník s vykřičníkem, strašně moc vrstev, strašně moc čár. Jo? Obrovský komplikovaný, všecko, co se jede v rámci čár, jsou křivky. A tady s tím on opravdu válčí. Tady je to stínovaný, konkrétně teda s výrazňovačem stínovaný, protože jinak tady stínovat nejde úplně dobře. A podle toho to vypadá. Toto je prostě pro něho masakr, on to nedokáže se synchronizovat, protože tam má moc velký objem dat. Jo? Ale OK. Pojďme první na práci s dokumenty samotnými. Pokud chci cokoliv upravit, smazat, přesunout, podržím prst, tak jak na Androidu. Zamčeno, smazat, přesunout, kopírovat, přejmenovat, exportovat a sdílet. Sdílet můžu do PDF nebo do PNG, odeslat mailem nebo uložit na cloud nebo do OneNote a podobně. Když chci víc, použiju zaškrtávátko a udělám to ve skupině dokumentů. Potom mám vybrat vše, spojit dokumenty, exportovat dokumenty, synchronizovat dokumenty, přesunout do jiné složky, smazat anebo zrušit operaci. Pak mám možnost ještě upravení zobrazení seznamu, seřazovat podle, nastavit synchronizaci a samozřejmě možnosti nastavení pro tuhletu sekci, takže kalibrace stylusu, zálohy, nastavení hesel atd. Je tam toho poměrně hodně. Jazyk Android, jazyk je váš, takže čeština, angličtina, podle toho, jak to komu vyhovuje, není problém si to pročíst, vyzkoušet, není na tom, co zkazit. Pokud chci přidat další složku, vysmám třeba tady nějaký složky, pokud chci přidat další, kliknu na plus, vytvořím další složku. Pokud chci hledat, kliknu na lupu, umí mi hledat i v napsaných, ručně napsaných, perem napsaných poznámkách. Takže ať už to mám text zadaný přes klávesnici, nebo ručně zadanou poznámku, pořád můžu vyhledávat v téhleté sekci. Což je absolutně perfektní, to je totálně boží. No a samozřejmě tady vidím, že potřebuji přístup k internetu a synchronizace a tak dále potřebuje zapnutou Wi-Fi. To nás teďka nezajímá. Víme, jak přidat složku, jak přidat poznámku. Přidám poznámku. Kliknu na plus. Přidám poznámku. V poznámce samotné mám, první se budeme věnovat horní liště. Výběr per. Můžu si nadefinovat raz, dva, tři, čtyři a více vlastních per. To znamená, kliknu, nadefinuju. Chci tuhle tušku, chci úplně černou a chci takhle velkou. Takže mám tušku o nějaké velikosti a už si to pamatuje. Už je uložená. Takže kdykoliv potom překlikávám, nemusím udělat nějakou volbu, stačí mi si vybrat už s sebou předdefinovanou tušku. Tuška je tuška. Tuška má jednu výhodu, také se zapisuje ve křivkách, ale přitom ještě přiblížíme, přitom zůstává taková jemně zrnitá
a tváří se opravdu jako tuška. Já teď mu dělám větší čáru, silnější. Co je blbé, Books neumí náklon pera. Umí přítlak, takže zjemná, zatlačím a jde to tak, jak s klasickou tuškou. To znamená, nemůžu použít nakloněnou tušku na šrafování a podobně. Prostě bohužel tahle ta věc se nekoná. Gestura takhle není. Musím použít funkci prstem. Pak mám pitch to zoom. To je trošičku škoda, protože zároveň s tím tady mám funkci vypnutí dotyku. Jo, tím pádem nemůžu nic nehodou udělat svými prsty. To je prostě krapítek škoda, že ten pitch to zoom tam není rovnou aktivovaný a díval jsem se v nastavení a nemůžu ho rovnou aktivovat. OK, jaký máme teda tušky? Nebo čím můžeme psát? Máme pero. Pero je klasický inkoustový pero, to znamená mám čáru, která se snaží imitovat hrot pera. Ne úplně úspěšně, mohlo by to být lepší, protože bych čekal tenkou čáru, tlustou čáru, tenkou, tlustou, tak jak když píšu normálním hrotovým perem. Fajn, potom máme štětec. Štětec se tváří jako štětec. Tady funguje přítlak absolutně nejlíp. Jo? Boží. Prodleva samotná, vidíte, že není úplně extrémní. Je to akceptovatelný, nemusím čekat na to, co napíšu, i když je tam trošičku prodleva a vidím, jak ten štětec jede za mojí tuškou, jak se to zobrazuje za mojí tuškou. Ale není to takový extrém, že bych jako čekal, co se tam, aha, jo. Je to celkem v pohodě. Pak máme kuličkové pero rovná se zero přítlak a neustále stejně tlustá čára. Zase bez náklonu, bez ničeho samozřejmě. A pak je tuška. My si dáme teďka erase. Jsem přemýšlel, kde je tady. Dáme si erase a vymazat aktuální vrstvu. Vrátíme se k tušce. Tuška nám dělá krásně zrnitou čáru. Všecko ve křivkách, takže v každém exportu do PDFka potom můžu pracovat s křivkami. Absolutně perfiš, to se mně hrozně líbí. A poslední máme zvýrazňovač. Zvýrazňovač já používám jako zvýrazňovač, tak jak to má být. Potažmo ho používám na stínování. Protože samozřejmě zvýrazňovač funguje tak, jak by zvýrazňovač fungovat měl. Čím víckrát přes sebe přejedu, tím tmavší mám čáru. Mám černobílý displej, ale i přesto můžu volit bílou barvu, ta se promaže, funguje skoro jako guma. Jo, a ne, rozumíme si, prostě je to bílá barva. Na černobílým displeji funguje jako guma, na klasickém displeji, potom na počítači nebo na čemkoliv jiným, se vám zobrazí prostě jako bílý tah. Červená, modrá, zelená. Blue, modrá, green, zelená. R, červená. Samozřejmě, pokud použiju červenou, pořád tady vidím jako černobílou barvu. To je celkem logický. Jo. Až na počítači, až na displeji se mi potom zobrazí barevně odlišená. Což znamená, musím s tím počítat, musím nad tím přemýšlet a v případě, že v textu třeba v PDFku anotuji nějaký PDFko, využívám tenhle ten zvýrazňovač v barvách. Můžu počítat s tím, že na počítači už to potom budu mít odlišené. Tady celkem horko těžko. OK, toliko předdefinovaným tuškám. Když budu chtít přidat další, prostě dám přidat další. Samozřejmě ji můžu kdykoliv smazat. Jo, OK. Když budu chtít odebrat tuhle, můžu. OK, ubyde mi tuška. Paráda. Guma funguje buď jako mobilní guma, umažu kousek toho, přes co přejíždím. Pak je guma tahem, mažu celou křivku, celou čáru, kterou jsem nakreslil, pak je plošná guma, takže udělám výběr, potažmo to můžu použít právě na řez, OK.
ale udělám výběr a co je ve výběru, to vygumuju. A pak je guma vymazat aktuální vrstvu a vymazat všechny vrstvy. No a posledně tlačítko synchronizace. Pak tady mám možnost další stránky. Na další stránku nebo na předchozí stránku teď můžu projíždět skrze vás stránky. Výborná věc. Vrstvy. Jestliže nakreslím něco, do čeho už nechci šahat, budeme mít takový hezký tvar, srdíčko, ahoj a smajlík. Do tohohle už nechci zasahovat. Přidám další vrstvu. V tu chvilku kreslím do téhleté vrstvy. Když dám mazat, guma tahem, smažu jenom to, co je v té jedné vrstvě, tudíž se nemusím bát, že si zasáhnu do předchozí vrstvy. Paráda. Další, co mám ve vrstvách, jsou šablony. Šablony si můžu přidávat svoje, můžu si vytvářet svoje šablony, můžu použít ty, které jsou vestavěny. Dají se třeba, pokud chci kreslit architekturu nebo něco z nějaké perspektivy, dají se stáhnout šablony i s perspektivou. Tady aktuálně nejsou, byly, ale můžeme hrát piškvorky, můžeme dělat notový zápis, můžeme dělat milion věcí. Mřížka, tečkovaná i klasická mřížka, jak ve školním sešitě, žádný problém. Pozadí jsou výborný, následně můžu pozadí vypnout a pak můžu jít do exportu. Nebo můžu exportovat i s pozadím. K tomu se dostaneme. Přehled všech stránek. Vrstvy, to už jsme si ukázali. Velikost plátna. Já velikost plátna moc neřeším u tohohle tabletu, protože přejíždění po plátně a posouvání znamená... Moment, jsme to navolili. Špatně nenavolili. Takhle. Tak, teď mám dvakrát A4 pod sebou. Zůstávají mi duchové. Musím refreshnout a to převykreslení, jestliže dělám komplikovanější obrázek, není úplně nejrychlejší. Viděli jste sami u načítání těch kávových zrn, že je to fakt sekec. Je to pomalý, trvá to a to není něco, co bychom prostě chtěli. Jo? Takže zůstávám na jedné stránce, na jedné A4 a používám ho jako normální klasický zápisník, to znamená potom jedu po stránkách. Jo? I když ta možnost tam je a to je dobře. Pro někoho, kdo využije dlouhý papír, nekonečný papír a tak dále, může být. Laso. Pozor, hlava, OK. Teď můžu lasovat a lasuju. Dělám výběry objektů, můžu zvětšovat, zmenšovat, můžu otáčet, můžu deformovat. Perfektní. Jo, jednoduchý nástroj. Nepočítejte u Einku, že bude obrovská rychlá odezva. Prostě nebude. Bude to takový pomalejší. Ale na druhé straně, co se týká baterky, co se týká napájení, velmi nenáročný. Lupu už jsme si ukázali, ale pojďme se podívat ještě jednou, oddálit, přiblížit, volný škálování, pitch to zoom, to znamená gestura, přizpůsobit obrazovce, lup, zmášne mi to, jak to jenom jde, a přizpůsobit plátnu. A samozřejmě potom slider na zoom, potažmo i tady. Psaní. Psaní samotný, normálně klasický psaní. Neřeším nic, vybírám font, vybírám velikost fontu, vybírám rozsazení řádků, vybírám zarovnání vlevo, vpravo, na střed, vybírám barvu, vybírám tučný font, vybírám podtržený font, vybírám italiku. Jo? Můžu kopírovat, můžu vložit a můžu smazat. To ahoj tady necháme, to se nám totiž bude hodit. Můžu nahrát poznámku, cokoliv si semka můžu jako hlasovou poznámku uložit. Stopka. Mám tady potom ikonu. Nahrát poznámku. Takže si můžu i hlasově anotovat. Následně tady mám tuhletu záležitost. Něco si napíšeme. Převod ručně psaného textu do klasického písma. Následně můžu exportovat. Bohužel, stejně jako na Remarkable, nemůžu uložit a pracovat s tím textem dál tady v tabletu. Můžu jen a pouze
exportovat PDF-ko nebo sdílet s někým PDF-ko. Ale můžu pracovat s kompletním formátováním textu. Trošku by to chtělo, aby mě to tady převedl a já byl prostě vysmátej. Zvládne hodně šílený prasopis, doktorský písmo a podobně. Nemá s tím vůbec problém. U obou dvou, jak Remarkable, tak Books, Max, Lumi, mě neskutečně, nebo obecně produkty Onyxu mě obrovsky překvapily v tom, jak šílený písmo dokážou rozlišit. Tak, zákaz dotykovky. Nemůžu se pohybovat po stránkách, nemůžu dělat gestury. Přidání stránky udělám buď to gestem, lup, přeskočí mi stránka, nebo můžu prostě přihodit stránku. Stránku takhle zpřihazuju, když, tady udělám čáru, chci za tuhletu stránku vložit další stránku. Jo? Protože gesturou samotnou přidávám stránky jenom ty poslední. Tady můžu vložit kdekoliv, kdykoliv stránku mezi stránky. Obnovení, refresh, pokud mi zůstávají duchové a podobně, refreshnu si, aby vlastně bylo čistý plátno. Odebrat stránku, smazat stránku, úplně stejně, kteroukoliv stránku se rozmyslím, můžu si ji smazat. Uložit, paráda, uložím mezi práci, aby se mi náhodou nestalo, tady se mi to ještě nikdy nestalo, nehoda, že bych přišel o zapsaný nebo anotovaný dokument, ale stát se může, vložit obrázek, takže pro jakýkoliv vytváření prezentací, ukázek a tak dále můžu vkládat obrázky. A mám další menu, kde mi umožní vyhledávání. Pojďme se na to podívat. Když dám ahoj, máme ho tady dvakrát. Mám ho jednou vepsaným a jednou vručně psaným. Takže jednou v klasickém fontu z klávesnice a jednou vručně psaným. V obou dvou případech mi to zvýrazní. Absolutně, tohle je absolutně perfektní, tohle je boží, protože v ručně psaných poznámkách vyhledávání má strašně málo programu. Zpět, vpřed, klasický kroky, udělal jsem chybu, nechci to mazat, chci se vrátit o krok zpět, exportování všech vrstev, jenom viditelných vrstev, všechny vrstvy bych exportoval i s tou mřížkou dole, která teďka není vidět, viditelné vrstvy jen to, co vidím, do PNGčka jednu stránku, anebo všechny stránky do PDFka. Jednoduchý. Sdílení můžu přímo někomu poslat na maila, podle toho, jaký mám aplikace v tabletu, tak do nich můžu sdílat. Nahrávky, máme tady jednu, pozice postranního panelu vlevo, vpravo, jestli jsem levák, pravák, jak mi to vyhovuje. A přizpůsobit panel nástrojů. Můžu si upravit ikony, které budou v panelu nástrojů. Tuhletu ikonu jsme ještě nepoužili. Zmenším si panel nástrojů. A ještě ho potom můžu úplně schovat. Takže kreslím opravdu na čisté holé plátno. Pokud tenhle ten zmenšený panel už nechci využívat, kde mám všechny možné zkratky a klávesy, vrátím se zpátky do velkého zobrazení. Toliko k poznámkám. Ještě se podíváme na nějaké další funkce v dalším videu, jako je anotování PDF a třeba pracování s e-bookama. A podobně. Mě ten tablet obrovsky baví. Obrovsky mě baví hlavně na čtení. Poznámky na něm už úplně nehrotím, protože mám iPad a proučko a mám to synchronizovaný s iPhonem. Tady mám jeden obrovský problém. Jeden velikánský problém. Tohle je standalone zařízení. Synchronizace ano, prohlížení na počítači ano, prohlížení v mobilu ano, ale zápis jenom skrzevá tohleto zařízení. Nenašel jsem třeba aplikaci pro kalendář. Tady mám kalendář, můžu do něj ručně psát, můžu vytvářet spoustu poznámek v kalendáři, ale nenašel jsem kalendář, který by mi takhle zpracoval i na mobilu. Když jsem měl ještě Androida teda. Aspoň, když jsem měl toho Androida, jo. Což je trošičku chyba, to je takový trošičku nedotažený. Ten potenciál toho zařízení je tam obrovský. Ručně psaný poznámky, synchronizovaný s Androidem vaším v kapse. To by byla totální bomba, ale tak jak Remarkable, vám umožní si prohlížet, ale neumožní vám zapisovat z jiného zařízení, než z toho, na který jste to vytvořili, nebo ze zdroje. Rozumíme si. To je trošku s tím potenciálem, s Androidem vevnitř a podobně, je to trošičku škoda. To by mohlo být jakože dotaženější. Jo.
To samé poznámky. Neseženete asi lepší poznámkový software, než má Onyx Books Max Lumi vestavěný. Což je ale trošku škoda. Já si můžu stáhnout OneNote a můžu ho používat, ale zapsání čáry do OneNoteu šíleně trvá a to je přesně potom ta prodleva, která je hrozně, ale hrozně nepříjemná. To znamená OneNote, pokud budu chtít používat tušku, a už tohle samotný prostě trvá, jo, kreslení, oni to krapec zrychlili. Wow. OK, moje chyba. Tak tohle je boží. Před updatem, když jsem chtěl používat tenhle ten zápis poznámek, ty jsem se nachytal sám na hruškách. Před updatem, když jsem chtěl použít tenhle ten zápis poznámek, to znamená OneNote, zapsání té čáry šíleně trvalo. Ale šíleně. Teď absolutně na pohodu se dívám. To nemá chybu. Takže úplně nová dimenze. Odvolávám, co jsem odvolal, slibuji, co jsem neslibil a tak dále, znáte to pan král. Prostě tohle je super. Dobrý, fantastický. Předmětem updateu byla změna UIčka a tak dále. Předmětem updateu víceméně, nebo takhle, nebylo to zmíněný v update, že by tohle takhle výrazně a razantně zlepšili. Což je ale absolutní pecka, protože využívat OneNote k zapisování poznámek a podobně je miliontej level, skok nahoru, totálně, absolutně, skok nahoru. Sice v OneNote nepoužijete vrstvy a tak dále, ale máte synchronizaci na veškeré platformy. Apple, Windows, cokoliv. Apple, Windows, Android. Totálně boží. Takže bomba. Bomba, absolutní bomba. To se mně hrozně líbí. To se mně fakt strašně líbí. Toto teďkom je krok úplně někam jinam. Před updatem já jsem udělal čáru a ta čára se mi asi po 3 vteřinách začala vykreslovat. Tady najednou jedu tak, jako bych byl v nativním poznámkovníku Bookse. To je absolutně perfektní. Z tohohle mám teďka ale totální radost. Totální. Wow. Takže takhle. Jo, tohle je výborný, toto je skvělý update, který dostal Onyx Books Max Lumi. To se mně víc než líbí. A opravdu tomu dává jiný rozměr, protože synchronizace mezi všema platformama je absolutně snová věc. Absolutně totálně snová věc. Napsat poznámku na jednom, upravit na druhým, prohlídnout na třetím a ze čtvrtýho od kámoše ještě v nějakým sdílení přidat další poznámky a takhle si to postupně anotovat, dávat dohromady. Je totálně boží. Samozřejmě edukační přístup v rámci tohodle taky pecka. Hned nazdílím, hned můžu se svou třídou nebo se svýma studentama nebo se svýma kámošema nebo s kýmkoliv sdílet veškerý data. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. OK, Onyx Books Max Lumi, zapisování poznámek. OneNote se nebojte. Každopádně, co jsem zkoušel jiný poznámkovníky, zkoušel před updatem. Nebylo to úplně slavný. Ale nebylo to slavný ani v OneNote. A teď to evidentně je velmi slavný. Takže nebát se vyzkoušet, nebát se podělit s ostatníma. Na Facebooku je velikánská komunita Onyx Books. Všechny jejich zařízení, jo. Je to jenom o zkoušení. Umožní vám použít víceméně jakoukoliv aplikaci. Takže experimentovat, experimentovat, experimentovat. Jediné, co se stane, že dáte uninstall té aplikace. Lidi, loučím se s váma. Toliko k poznámkám, podívám se ještě na anotace, na PDF a tak dále, ale to pozdějíc v dalším videu. Mějte se hezky, užijte si pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, pokud se vám líbilo, a já doufám, že se vám líbilo, stejně jako pro mě i překvapení nějaký malý, tak dejte odběr, like nebo sdílení, moc mě tím potěšíte. A teď už se s váma loučím. Užívejte si život. Rozmazlujte se, přemýšlejte, k čemu to zařízení budete potřebovat. Není třeba tak, jak u Remarkable potřeba na to nadávat. Prostě nejsem ten správný uživatel, neřeším. Jsem ten správný uživatel, jsem happy. Já? Mějte se. Čau. Hlavně, buďte zdraví a buďte v pohodě.